Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Gentleman's Clubu. Náš dnešní host je asi nejznámější český herní guru. Je to bývalý šéfredaktor časopisu Score a moderátor pořadu Gamepage, Replay nebo Aplikace. Mikuláš Tuček, ahoj. Ahoj, díky. Tobě se říká Tukan. Proč Tukan? Chováš doma Tukany? Ne. Když teďka jsem viděl nějaký video, kde opravdu nějaký chlapík má Tukana jako domácího mazlíčka, že jako hraje na počítači a on mu tak jako tam poklovává, takže to mě možná bude inspirovat, že bych vyrazil tímhle směrem, ale já jsem to vždycky nechával takový, jo, to je jako s tím velkým ptákem, že to tak má to spojitost, ale ve skutečnosti je to v podstatě to jako byla taková baseballová jako nadávka. Jak je ti to příjemnější oslovování? Mikuláši Tukane, jak tě mám říkat? Hele, je mi to jedno. Jednu dobu jsem tak jako myslel, že už budu dospělý Mikuláš Tuček a že teda od toho Tukana bych trošku jako se jako očistil. Facebooku máš profilovku s Tukanem. Ale je to pořád. No to zrovna udělal někdo takovou vtipnou koláž, tak jsem si to jako nechal, no. Ale je mi to jedno. Moji rodiče, když já si jdu pustit třeba PlayStation, který doma mám, tak se na mě koukají jako je 24 a už by si mohl dělat něco jiného. No, jak bys takovýmhle rejpalům vysvětlil, že vlastně hry se můžou hrát i do dlouhodobé dospělosti? Já bych asi bych zkusil, podle mě nejlepší je jim prostě nějakou hru ukázat, která by je mohla bavit. Jo. Třeba moje matka byla naprosto rezistentní vůči tomuhle, takže ta jako nikdy to, ale zase na druhou stranu mi to jako nikdy nezakazovala. Vždycky tak jako dělej si, co chceš, chlapče, třeba z tebe jednou něco bude, tak ale jako přesvědčovat někoho asi na sílu nemá smysl. No. Ideální fakt bych jako zkusil vybrat něco, co by ho mohlo bavit. A pak hele, tak si to zahraje a až tam fotr bude sedět ve 3 ráno ještě, tak ti to třeba bude líto, že jsi mu bušil tu svoji PlayStation. Jaký je tvůj vztah ke konzolím? Ty jsi ve starém díle Score Life jednou totálně zdemoloval PlayStation. No, od té doby mě mají lidé v Sony hodně rádi. Ano, a opravdu tenkrát to vypadalo, že totálně nesnášíš konzole. Je to vůbec skutečně tak, nebo to tak není? Ne, naprosto. Jako já naopak teďka čím dál tím víc mám takovou slabost pro to gaučové hraní, že teďka jsme si koupili nový gauč, takže to je jako ještě o fous lepší. Ale třeba na PlayStation na 4 hraju hodně baseball, což je v podstatě jediný dobrý baseball, s kterým jsem se jako tak nějak setkal. A hrozně mi to baví. Je to taková ta hra, když třeba uspím děti, tak na 15 minut si zahrát jeden zápas a zase pryč od toho. No. Jsme u těch dětí. Povoluješ jim násilný hry, když se bavíme tady o tom násilí? Tak já mám 3 dcery a nejstarší je 8, takže ne. Takže ještě nehrajou? Hrajou, ale zatím ne teda násilné hry. Celkově ten tvůj pohled na násilí ve videohrách, jaký je tvůj pohled? Protože spousta lidí samozřejmě proti tomu zbrojí, že to může ohrožovat jasně, mládež. No. Tak ty jako profík ve hrách? Jako určitě pokud někdo má svoje problémy a hraje hodně počítačové hry a nikdo s ním o tom nemluví, tak to určitě může být problém. A myslím, že jako to spíš problém toho člověka, než by ty hry v něm iniciovaly něco, co to. Mám pocit, že i když třeba mi holky už koukali přes rameno, teďka třeba zrovna je Far Cry Primal, kdy jsem myslel, že jim ukážu, jak vypadá pravěk, jo, taková hra z pravěku. Tak děti, teďka vám ukážu mamuta, jako v té hře to. A oni tam vlastně to, jako to prostředí je dost nepřátelský, takže vlastně po vás co chvíli vyjede medvěd, vlk nebo jezevec a my ho tak jako musíte zabít, že jo, protože jako jinak nechcete umřít. Tak to prostě brali, takže to ono, že tak jako že to děje tam a že to prostě není ten život. Ty jsi v poslední době trochu přesedlal na aplikace, už to není trošku jenom o hrách. Ty aplikace jsou samozřejmě mnohokrát menší než ty 10, 20, 30 gigový hry. Hmm. Co tě na tom baví? To, že si to můžeš vlastně zahrát nebo zkusit kdekoliv, spustit kdekoliv? No mě hlavně nadchl ten koncept toho smartphonu, že vlastně máš opravdu jako malý počítač v kapse a dá se s ním dělat spousta věcí a spousta věcí se s ním dá dělat úplně fantasticky. Já nevím, třeba jako, a teďka my jsme aplikace rozhodně nedělali jako herní projekt, to vůbec ne, naopak jsme se bavili o těch aplikacích, které můžou člověku pomoct v běžném životě. A třeba bankovní aplikace a placení QR kódem jako fakturu, to je naprosto fantastický. Během prostě 3 sekund já mám zaplacenou fakturu, než bych tam vyťukal variabilní symbol, než bych tam vyťukal to. Tak tohle jsou věci, které mě na tom bavily a já jsem si tenkrát koupil nějaký nový iPhone a úplně jsem byl jako nadšený z toho a říkal jsem si, ty o tom musíme udělat časopis. A ty teď v tom pořadu máš nespočet scének a vlastně už leta děláš spoustu pořadů, takže těch scének už bylo opravdu hodně. No. Nenapadlo tě někdy zkusit herectví? Jako
Ani jako napadlo, ale už je to bylo dávno předtím, než jsem jakoby takhle moderoval třeba dva pořady za sebou v televizi, ale... Myslím teďka jako opravdu herectví, třeba divadlo nebo nějaký film? Pro mě divadlo... Nepřišla nabídka? Ale člověče, divadlo, nepřišla nabídka, onehdy jsem Markovi Najbertovi vlastně jako se snažil jako vecpat, že teda by mě měl jako někdy obsadit, ale už to je pěkných pár let a vlastně to je, tak, to je v podstatě jako strejda, takže to by se asi jako úplně nepočítalo, ale... nepřišla, no. Ale jako upřímně můžu do tamhle té kamery. Hele, divadlo ne, na mě to je hrozně pomíjivý. Já potřebuji, aby to jako šlo pustit i potom. Tak děkuju, když tak. Ty jsi velký fanda Liverpoolu. Jaký je to no, jasně, no. Pocit, že vlastně taková léta jim fandíš a oni nic nevyhrávají? Tak vyhráli v roce, kromě té Ligy mistrů. V roce 2000, ano, kromě Ligy mistrů nic nevyhráli. Rok poté anglický pohár. Já jsem vlastně docela spokojený. On je to takovej, teď. Ten fotbalový trh je trochu zvláštní, že jo? Přijde nějaký šejk nebo přijde ruský milionář, který se potřebuje ukrýt v podstatě, ne ukrýt před systém, potřebuje tak na očích, aby po něm ten ruský systém nemohl jít, tak aspoň vnímám Abramoviče v Chelsea. A v podstatě napumpuje do toho nepředstavitelný to a úplně převáží ty váhy, které tam třeba jako dlouhou letu byly. Jo. A my jsme si tady na tebe vymysleli, aby jsme to spojili hru. Ach jo. Kde hraješ za Anglány, tak to pojďme zkusit. Hele, to je úplně přesně to, co vlastně... No. Takže jsi mi dal gól jako první vteřině. Jsem ti dal gól. To je přesně to, co vlastně mě na těch aplikacích jako nebaví. Když máš ten virtuální ovladač, a to jsi zvyklý na klávesnici a na myš. A ono to ani nejde, ale mně přijde, že ten prostě virtuální ovladač, hele jo, frajere, když to supluje tady ten virtuální joystick, tak mně to vlastně přijde jako hrozně blbý. Proto na těch mobilech mnohem radši hraju jako tahový hry. Jako máme stejnou formu jako runy, no. Hele, počkej, já teď ti dám gola aspoň. To prčic. No jo. Ještě jedna. Ale dobrý, rozumíš, ledva jsem se zorientoval. Už to je, kamarád. Ještě tam máme asi minutku. Ježiš, tak to ještě stihnu dostat tři. Ne, to ale je. Teď to se nemusí ale patičku. Ne. Já jsem zase na Arsenal, takže já s těma úspěchama mám úplně stejný problém. Ty faníš Arsenalu? Arsenal. Ježiš, no jo, tak to je diagnoza v podstatě. To je diagnoza. To mě je úplně líto. Možná. Máme 10 vteřin, možná to skončí na spravedlivý plichtě, anebo no to teďka rozhodnu. To abych měl radost. To je opravdu otřesný ovládání. Blbě se to hraje. A teď tak díky Mikuláši, spravedlivá remíza. Mikuláši, já ti přeju, aby ten Liverpool vyhrál zase něco hodně rychle a ty jsi byl spokojený fotbalový fanoušek. Aspoň ligovej pohár nebo něco takový. A děkuji, že jsi dneska přišel k nám do Gentleman's Clubu. Super, díky. Dnešním hostem Gentleman's Clubu byl Mikuláš Tuček.